Přátelé, vítejte u dnešních receptů pro zdraví. V dnešní době budeme s velkými obtížemi hledat jakoukoliv domácnost, která by pravidelně nepoužívala buď máslo, anebo margarin. Svým způsobem, když se nad celou situací zamyslíme, tak celý svět je nekompromisně rozdělen na dva nesměřitelné tábory. Na straně jedné nám zastánci másla budou tvrdit, že ano, máslo je přírodním produktem, je přirozené, my jako civilizace jej máme možnost konzumovat už po několik tisíciletí, z toho důvodu jsme na konzumaci másla geneticky adaptováni a proto je máslo zdraví prospěšné. Na stranu druhou zastánci margarínu se statečně budou ohánět výsledky různých klinických studií, které prokázaly prospěšnost konzumace margarínu, pravidelné konzumace margarínu na zdraví každého z nás. Svým způsobem my, běžná spotřebitelská populace, stojíme před vcelku důležitým, významným, ze zdravotního hlediska, významným rozhodnutím, k jakému z těchto dvou táborů se přiklonit. A to proto, že přece jenom bavíme se o potravinách, které jsou skutečně u převážné většiny z nás nedílnou součástí každodenního jídelníčku. Zkusme se tedy dnes podívat na to, jaké jsou nejčastěji používané argumenty pro a proti u obou táborů, jak u samotného másla, tak u skupiny margarínu. A na základě těchto předložených argumentů, jakože předem vám tady musím zdůraznit, že nejsme schopni v tom krátkém časovém intervalu zhrnout úplně všechny argumenty, ale přece jenom ty nejčastější, na základě kterých se pak můžeme rozhodnout, zda ano, budu věnovat svoji pozornost nákupu a konzumaci másel, a nebo budu investovat do margarínů v domnění toho, že jsou pro moje zdraví samozřejmě podstatnější. Zkusme začít samotným máslem. Vzhledem k tomu, že podstatná většina z nás a svým způsobem trh to i takto nabízí, konzumujeme především kravské mléčné výrobky, kravské máslo, tak bavme se o tom, že konkrétně kravské máslo obsahuje v průměru kolem 80% kravského tuku, kde sice na straně jedné, bavíme-li se o výhodách, tak odsuňme zatím obsah nasycených tuků jako takových. Nejčastější argument proto, proč vůbec konzumovat máslo, spočívá v jeho takzvané přirozenosti, respektive je to čistě přírodní produkt, do kterého nezasahuje prakticky žádná chemická úprava. Je to něco, na co jsme opravdu v rámci dlouhých generací navyklí. V celku výrazným parametrem tady zasahuje samotná chuť, kde přece jenom, i přesto, že se jedná o silně individuální charakteristiku a věm, tak přece jenom podstatná část z nás je na chuť másla zvyklá a není buď schopna nebo ochotna tuto chuť vůbec měnit za jakékoliv takzvaně v uvozovkách náhražky v podobě margarínu. Samozřejmě i samotné máslo má svoje takzvané mouchy, kde chtěli bychom se bavit skutečně otevřeně a na rovinu, tak povídeme si o tom, že se jedná o živočišný produkt. A protože živočich, jak v průběhu svého života roste a vyvíjí se a samozřejmě konzumuje stravu o určité kvalitě, tak v této potravě se vždy, i když třeba se snažíme o to, aby k těmto situacím nedocházelo, tak prakticky vždy nachází nějaké spektrum a množství nežádoucích látek, které organismem toho živočicha prochází a v určitých, mohli třeba i stopových, zanedbatelných množstvích se tyto látky ukládají do zásoby v těle živočicha, a to buď do kostí, anebo právě tukové tkáně. Takže můžeme se otevřeně bavit o tom, že ano, máslo může v mnoha případech, obzvlášť u kravských mléčných výrobků, protože se jedná o výrobu o nesmírně obrovském objemu a tam z tohoto úhlu pohledu je vždy obtížné dodržet tu nejpřísnější možnou kvalitu, tak mohou se nacházet látky, které s naším zdravím nemusí mít mnoho společného a nemusí ji přímým způsobem podporovat. Můžeme se bavit o velmi diskutabilních zbytcích či zbytkových množstvích antibiotik, popřípadě různých hormonálních látek, u které bych si dovolil
ještě jednou zdůraznit, že jsou velmi diskutabilní. Můžeme se bavit o některých látkách z kategorie chemikálií, jako jsou polychlorované bifenyly, můžeme se bavit o různých těžkých toxických prvcích, a zase v základu, protože se jedná o potraviny, které jsou relativně přísně sledovány a kontrolovány co do svojí kvality, tak pokud už se jakékoliv takové látky v živočišných zdrojích, a teoreticky samozřejmě v rostlinných, ale my se bavíme o živočišných produktech, pokud se tam vůbec nachází, tak řešíme to, že jsou tam v těchto hypotetických příkladech ve velmi, velmi nízkých koncentracích. Ale řekli jsme si, bavme se na rovinu, takže ano, může toto být jedna z výrazných nevýhod dlouhodobé a svým způsobem i nadměrné konzumace másla. Přidejme k tomu ještě jednu nevýhodu a ta se rekrutuje z oblasti obsahu tuků, kde už jsme si říkali, že máslo většinou obsahuje kolem 80% tuků a v našem případě převážná většina z nich pochází z kategorie tzv. Nasycených tuků, o kterých máme tendenci v dnešní době mluvit v souvislosti s tím, že nejsou příliš zdraví prospěšné, a proto se nám vyplatí je ve stravě z toho celkově přijatého množství tuků každý den výrazně omezovat. Takže z tohoto úhlu pohledu máslo nemusí být úplně nejšťastnější. A kdybychom k této informaci chtěli ještě něco málo přisadit, tak bavme se o tom, že máslo je zdrojem tzv. Transmastných kyselin, kde o transtucích se taktéž hovoří velmi negativně z toho důvodu, z toho postu, že mnohé studie prokázaly jejich negativní vliv na naše zdraví, především v souvislosti s potenciální podporou některých zhoubných bujení v našem těle. Jakože je to prosím trošičku zprofanovaná informace, protože na stranu druhou mnohé studie hovoří o tom, že transmastné kyseliny, některé druhy transmastných kyselin v živočišných tucích mají právě naopak zdraví prospěšné účinky z hlediska jejich schopnosti podporovat náš imunitní systém. Takže zkusme to zvažovat na dvou miskách vah, na kterou stranu se přikloníme, s tím, že toliko základní stručné informace o másle. Kdybychom chtěli vzít na paškál skupinu margarínu, tak nejdříve ty potenciální výhody. Vzhledem k tomu, že margariny jsou dnes středem pozornosti nejenom nás, konzumentů, ale samozřejmě i jejich výrobců, a bavme se na rovinu otevřeně o tom, že jsou skvělým a výnosným biznisem, tak z toho důvodu se natáčí a propaguje spousta reklam, které se snaží zapropagovat zdraví prospěšné účinky celkově skupiny margarínů, a tvrdí se v nich následující. Za prvé, margaríny jsou energeticky méně bohatým zdrojem, nebo jsou méně energeticky kaloricky náročné než samotná másla. Toto je prosím takzvaně svatá pravda, protože při způsobu výroby margarínu se při tom technologickém zpracování do tuků vpravuje určité množství vody. To znamená, mnohé margaríny obsahují třeba 50-60% tuku, některé dokonce 30-40% tuku. A ve srovnání s těmi avizovanými, uváděnými 80% v másle, je to samozřejmě mnohdy až dvojnásobný rozdíl. Tedy já, když si třeba namažu na snídaní nebo na svačinu nějaký kousek pečiva s určitou vrstvou másla, dostanu či přijmu do svého těla určité množství energie v podobě toho konkrétně daného množství tuku, v tomto případě másla. Pokud použiju stejnou vrstvu, stejnou dávku margarínu, tak můžu dát tělu i poloviční množství energie, což je velká výhoda třeba při procesech redukce nadváhy, při procesech úpravy jídelníčku, kdy chceme zhubnout nějaký ten nadbytečný kilogram. Takže v tomto směru, z tohoto hlediska, nekompromisní výhoda, mnohdy až poloviční množství energie. Další velká výhoda, která se propaguje v souvislosti s margaríny, spočívá v zastoupení konkrétních druhů tuku. Zastánci margarínu tvrdí, že obsahují mnohem menší množství nasycených tuků, i přestože po dlouhá desetiletí se margaríny
vyráběly procesem stužování nebo hydrogenace, kde se ten rostlinný olej, který se používal jakožto vstupní surovina, plně nasytil jednotlivými uhlíky. Tím pádem se jednalo o nasycený tuk, prakticky plnohodnotně, stejně plnohodnotně jako u živočišných tuků. V dnešní době ale, protože žijeme v době wellness, v době zdravého životního stylu a máme my spotřebitelé už vypracovanou schopnost, naučenou schopnost číst etikety a sledovat konkrétní informace, tak máme tendenci si vybírat ty takzvaně zdravější potraviny. Výrobci samozřejmě tady toto vědí a dělají jednu chytrou věc. Dělají to, že vyrobí margarín, ale doplní jej o určité množství a někdy v relativně zajímavém objemovém zastoupení o určité množství takzvaných nenasycených tuků, buď z kategorie omega 3 anebo omega 6. A na základě toho se pak takový margarín umí doslova a do písmene tvářit jako zdravý, prospěšná potravina. Proti tomuto až na některé výjimky není co namítnout, protože obecně, skutečně, z obecného hlediska je opět v dnešní době propagována informace, že ty nasycené tuky bychom měli ze stravy pokud možno co nejvíce eliminovat a upřednostňovat ty nenasycené, ale protože nechci vám to na tomto místě zbytečně komplikovat, ale je dobré se v tom trochu orientovat, protože ty nenasycené tuky se dále ještě dělí na mononenasycené a polynenasycené a právě takovéto upravené margaríny mají tendenci zastupovat více těch polynenasycených tuků, tak v dnešní době už převažuje obecně názor, který říká, že přílišná konzumace těch polynenasycených mastných kyselin neboli v posledních letech uváděných jako zdraví prospěšné tuky, tak jejich konzumace není úplně košer, není úplně v pořádku a to proto, že příliš mnoho těch polynenasycených tuků má schopnost a tendenci v našem těle podporovat různé záněty, může mít negativní vliv na oxidace krevních tuků a tak dále a tak dále. Bavme se prosím o tom, že my jako společnost procházíme nějakým vývojem, mimo jiné i informačním vývojem a názory se v průběhu jednotlivých období mění. To znamená to, co bylo propagováno třeba před 10, 15, 20 lety, cirka zhruba v těch 90. letech, kdy se o polynenasycených tucích mluvilo v superlativech, tak v dnešní době už ten názor je trošičku jiný. Takže bavme se o tom, že ty polynenasycené mastné kyseliny, které se rádoby tváří zdravě a dělají z toho potenciálního výrobku s obsahem margarínu skutečně zdravou potravinu, tak nemusí být úplně v pořádku. Ale jsou propagovány jako zdravý, prospěšná záležitost. Dále si výrobci takovýchto margarínů přisazují informace toho rázu, že přidávají do takovýchto forem výrobků různé další zdraví prospěšné látky, jako jsou některé vitamíny, některé antioxidanty, což je na straně jedné taktéž pravda, protože pokud se sem přidávají dodatečně, tak jejich obsah mnohonásobně převyšuje přirozený jejich obsah třeba v samotných máslech, takže v tomto směru je to výhoda. Můžeme samozřejmě tuto informaci rozpitvat dále a řešit to, že spousta z těchto látek pochází ze syntetických zdrojů, jsou tam v izolované podobě, tudíž můžeme napadnout argumentačně tím, že nejsou pro naše zdraví taktéž úplně v pořádku. Prostě můžeme na to koukat z různých úhlů pohledu s tím, že poslední věc, o které bych se na tomto místě zmínil v rámci výhod a nevýhod, tak u margarínu opět spíše výhoda, je to především samotná cena, kde v porovnání na jednotku množství takovéhoto margarínu, ta celková výsledná cena je mnohdy podstatně levnější než u samotného másla, protože s námi všemi, či většinou z nás, má tendenci ekonomický systém našeho státu hýbat a manipulovat poměrně výrazně, tak mnohdy se rozhodujeme právě na základě ceny, který konkrétní výrobek si koupíme. S tím, že pokud bychom se bavili o nevýhodách margarínu, tak odpůrci konzumace této kategorie potravin většinou argumentují tím, že takovýto produkt či
takovéto produkty obecně, celá ta skupina, jsou výrobky či potraviny vyráběné umělým způsobem. Dlouhá desetiletí se vyráběly procesem hydrogenace, při kterých vznikalo poměrně velké množství transmastných kyselin, které v té syntetické podobě, alespoň některé výzkumy o tomto takto hovoří, mohou být zdraví nebezpečné, zdraví škodlivé. V dnešní době už se proces hydrogenace prakticky nepoužívá. Margariny se vyrábí procesem tzv. Interesterifikace za předpokladu, že těmto pojmům nerozumíte, úplně hoďte za hlavu. Podstatné je, že při tomto procesu výroby nedochází k vzniku prakticky téměř žádných transmastných kyselin. I z toho postu se pak takovéto výrobky umí v reklamách tvářit zdravěji. Pořád ale ta relativně velká významná skupina odpůrců konzumace margarínu nám bude tvrdit, že takovéto produkty nejsou přirozené, protože i přesto, že mají delší trvanlivost, tak při různých pokusech můžete samozřejmě vyzkoušet i v domácích podmínkách, takovéto tuky žuknou podstatně pomaleji a náročněji než klasické přirozené produkty s obsahem ať už rostlinných či živočišných forem tuků. Takovéto formy margarínu třeba mají schopnost nepřímo odpuzovat, ale všimněte si, že velmi obtížně na tyto výrobky se dají plísně či jakékoliv mikroorganismy. Z toho důvodu má spousta lidí tendenci tvrdit, že takovýto produkt není přirozený a tudíž pokud na takový margarín není schopná sednout žádná plísen, tak co pak taková látka může dělat v našem organismu. Jedná se o trochu do jisté míry v dnešní době zprofanované argumenty, ale přesto zkusme brát potaz při tom potenciálním našem vlastním rozhodování, kterou z těchto dvou kategorií potravin budeme v našem životě, v našich vlastních domácnostech preferovat. Pokud k tomu máte jakékoliv názory, připomínky či třeba další argumenty, zkuste to hodit do diskuse pod videem, jednoznačně budeme rádi, protože přece jenom jedná se o nejenom velmi výrazný biznis, ale konkrétně i potraviny, které umí zasáhnout do zdraví každého z nás, a to protože je konzumujeme každý den. Takže přeji hezký den a těším se na vaše příspěvky.